Pojďme teď spolu vyzkoušet takové krátké zastavení. Pojďte se spolu se mnou posadit tak, abyste měli obě dvě nohy na zemi. Vaše ruce položte na kolena, tak aby vám to bylo příjemné. Pokud můžete, opřete svoje záda. Nemusíte zavírat oči, nechte je klidně otevřené, ostatně budete je potřebovat. Zkuste teď okolo sebe najít 5 věcí, které vidíte, a vyjmenovat si je pro sebe. 5 věcí, které vidíte, a pojmenovat si je pro sebe. Zkuste si uvědomit 4 věci, kterých se dotýkáte nebo je cítíte. Rukama, tělem, na čem sedíte. Čeho se dotýkají vaše ruce, čeho se dotýkají vaše nohy. Zkuste si uvědomit 3 zvuky, které slyšíte. Zkuste si vzpomenout na 2 věci, které cítíte vaším nosem. A zkuste pojmenovat 1 chuť, kterou cítíte v ústech. Zhluboka se nadechněte nosem do břicha a vydechněte. Zkuste zopakovat tohle klasické dýchání třeba ještě 2x, 3x. A i takováhle maličkost může stačit proto, abychom uklidnili naše vlastní myšlenky.